předchozí videu jsme řešili, že jsme měli určitý zdroj dat, což pro nás znamenalo toto pole students, kde jsme měli informace o jednotlivých studentech. A z tohoto zdroje dat jsme vypsali informace, alespoň v tomto případě jména a příjmení, do stránky pomocí for cyklu. Nyní ale zbývá otázka, co udělat s tímhletím zdrojem dat. Když se podíváte, tak tenhle ten zdroj dat asi není úplně optimální. Proč? Protože my tady máme v tuhletu chvíli 4 žáky. Jejíž jména jsme vypsali do stránky. Ale když si uvědomíte, že nějaká škola bude mít třeba 500 žáků, tak to asi není úplně ideální způsob mít takhle 500 jednotlivých položek, 500 jednotlivých prvků, nebo respektive 500 nějakých polí v jednom obrovském poli students. Dokážete si představit, že těle těch částí by tady pod sebou bylo 500. To asi není úplně ideální, bude se to špatně udržovat, bude se s ním špatně nakládat, někdo vám to může jednoduše smazat, upravit ta data, aniž byste chtěli a tak dále a tak dále. Spousta problémů by s tím byla. Takže jakým způsobem my tohle to vyřešíme? Vyřešíme to tak, že tady z toho students, my tady vezmeme za příklad naše 4 studenty, tak uděláme tabulku, kterou vložíme do databáze. Co to je databáze? Databáze je jenom soustava tabulek. Databázi si představte, že databáze v sobě má tabulku 1, tabulku 2, tabulku 3, tabulku 4 a tak dále a tak dále. A každá ta tabulka něco představuje, něco vyjadřuje. Například jedna ta tabulka bude seznam studentů. Další tabulka by třeba mohla nést jejich známky, ku příkladu, a tak dále, a tak dále. Jo, všechny informace můžeme zanést do tabulky. To znamená, v tomto videu si pouze vlastně ukážeme, jak toto, co tady vidíme, přenést do tabulky. Já jsem tady už pro vás tabulku připravil, odkaz na ní najdete dole pod videem, po případě bude taky v učebnici. To znamená, když se podíváte, tak tohleto celé, tohleto pole students, já jsem předělal do tabulky. A naším úkolem teď je té tabulce porozumět. Není to vůbec nic složitýho, protože je to jenom obyčejná tabulka. Takže jdeme na to. Když se podíváte, tak se trošku zvětším. O. Tak. Takže když se podíváte, tak máme tady nějaké students a tady vidíte, že vlastně jeden žák je reprezentovaný čím? Jeden žák je reprezentovaný křestním jménem, příjmením, věkem, nějaké životní zkušenosti nebo dosavadní studium, prostě život a kolej. A přesně tak, to my jsme vlastně udělali do sloupečku. To znamená, máme first name, křestní jméno, second name, age, life a college. To znamená, to, co vidíte tady, tak tyhle ty jednotlivé položky se shodují s tím, co máme přesně tady. No a není už asi nic složitého pochopit, že tady prostě vyplňujeme ty konkrétní hodnoty. Všimněte si, že každý řádek je jeden žák. To znamená, každý řádek, by se dalo říct, je jeden objekt, který má nějaké, nese nějaké informace. To znamená, toto je žák Harry Potter, věk je mu 11, tady nějaký životní blablabla a je v Nebelvíru. Tady vidíte, že například tento žák je Draco Malfoy, věk 12, zase blablabla, je v college má Zmiozel. Ona, okay? Takže každý tento řádek představuje jeden objekt, jednoho žáka. Zároveň, když si ho představíte, tak třeba každý řádek by, kdyby jsme měli blok, tak každý řádek může představovat jeden blogový příspěvek. Nebo třeba každý řádek by mohl představovat jeden komentář pod tím příspěvkem a tak dále a tak dále. Těch možností je celá řada, ale vždycky to jde takhle pořádku. Takže jeden řádek rovná se jeden nějaký objekt. A teď jde o to, že asi chápeme, že tohleto, co tady vlastně vidíme, to znamená, tuhletu žlutou část je opravdu jenom přepsaný tohleto, co vidíte tady. Nic víc to nedělá. OK. Dobře. Když se podíváte sem, tak já jsem tady zvolil nějaký název databáze. Budeme té databázi říkat škola. Protože název databáze se nepíše s diakritikou, tak napíšeme skola. OK. Stejně tak bychom mohli, kdybychom si řekli, že je to škola Čára kouzel v Bradavicích, tak bychom klidně mohli napsat Bradavice, ale my se necháme normální nápis škola. Všimněte si, že celý tenhle ten projekt bude vlastně napojený na tuhletu databázi. I když těch tabulek tam potom může mít víc, zatím tam bude mít pouze tuhletu jednu. Tuhletu tabulku musíte nějak nazvat. To znamená, že v té databázi škola bude první tabulka s názvem student. Potom tam může být další tabulka s názvem třeba plácnu prospěch. Další tabulka
s názvem, já nevím, sportovní výsledky. Jo, třeba tam se prostě něco hraje, že jo, tak prostě nějaký zápasy a tak dále, prostě cokoliv, co si představíte. Třeba další tabulka by mohla být učitelé, jo, nebo prostě učitel. Ono se to dává v jednotým čísle, potom uvidíme proč. Takže student, učitel, studijní výsledek a tak dále a tak dále. OK, to budou ty jednotlivé tabulky. My budeme mít zatím jenom jednu tabulku, která bude patřit do té databáze, ale databáze se může skládat z celé řady tabulek. Takže máme tabulku s názvem student, to je tahle tabulka. A jestli jsme pochopili tuhle tu žlutou část, tak teď je otázka, co je tohleto. Co je tohleta zelená část? Vidíte, že tuhle tu zelenou část tady nikde nevidíte. To je takzvané IDčko. To znamená, zpravidla každý řádek v tabulce začíná nějakým IDčkem. A zpravidla první sloupeček je právě to IDčko. Proč se to IDčko používá? IDčko je identifikátor. Představte si, že já řeknu, hele, prosím tě, najdi mi v téhleté tabulce, to znamená, najdi mi v databázi škola, jdi do tabulky student a najdi mi tam všichni, kdo třeba mají křestní jméno Harry. Teď je otázka, kolik Harryů vám to vrátí? No tak Harry není jakoby specifický identifikátor, že jo? Harry, jako křestní jméno Harry může mít klidně 10 žáků, 20, proč ne? Co Potter, je to unikátní identifikátor? No tak jako už je to lepší určitě než first name, ale pořád tam můžou být dva Potterové, že jo? To jako není nic proti ničemu, to se může klidně stát. Co H11? No tak H11 tady rozhodně vidíme, že identifikátor být nemůže, protože tady máme prostě dva lidi dokonce, který mají věk 11. Tak jako to není specifický identifikátor. My hledáme něco, co je opravdu specifický pro každého toho člověka. Popis života, no jako teoreticky mohlo by být, ale to je prostě obrovský kus textu, jo? To asi nechcete jako identifikátor. A třeba tady vidíme, že Nebelvír určitě nemůže být identifikátor, takže název koleje to určitě být nemůže, protože budete mít prostě 150 lidí, 150 žáků, kteří budou v koleji Nebelvír, dalších 150, kteří budou v koleji Zmiozel, jo, to taky nejde prostě. No a proto se to dělá prostě úplně jednoduše, prostě každý řádek očíslujete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tak dále, no tak každý, a tohle to je prostě unikátní identifikátor. Konec tečka. No, proto se tam to IDčko dává, aby jsme mohli říct, hele, prosím tě, já tady na té stránce chci výpis jenom tady o tom žáku. Takže já mu neřeknu, udělej mi výpis o Harry Potterovi. Ne, já mu řeknu, prosím tě, vytáhni mi z databáze číslo 1 a vypiš mi ho do stránky. OK? A je to bez diskuze, je jasný, jaký řádek chci, koho chci. OK? Tak, takže IDčko, doufám jasný. A teď pojďme se podívat. No, takhle. No, tak dobře, tak já to ještě takhle trošku zmenším. A teď se pojďme podívat na to, co tady máme dole. Teď, když budeme tu tabulku zakládat, tak bude důležité, abyste vždycky řekli. Musíte stanovit název. Jo? To prostě je ID, first name, second name, age, life, college. To máme dobrý. Ale potom musíte stanovit takzvaný datový typ. To znamená, my si z začátku budeme hrát jenom se třemi datovými typy. To znamená, máme datový typ integer, což je celé číslo, nebo into teda. Jo, into integer, celé číslo, s tím jsme se setkali. Potom krátký text, tomu se říká varchar a musíte zadat délku, znamená, že to bude třeba varchar 100. Takže ta délka toho textu bude maximálně 100. Text, když chcete dlouhý text, tak tam vyberete typ text, ale nezadáváte délku, tam se jako předpokládá, že to je prostě nějaký delší text. OK? A to je vlastně to jediné, co my tady potřebujeme. Takže a teď je otázka. Každý z těch sloupečků musí být jeden tenhle ten datový typ. Pojďme si je sem zkusit přiřadit, ať nám to potom nedělá problém v té databázi. Takže co bude asi IDčko? 1, 2, 3, 4. Vidím čísla, tak je to jasný. Ino to. Takže vezmu a řeknu, hele, prosím tě, tohleto je ino to. A to jenom ještě tadyhle hodím na prostředek, ať je to pěkné. Jo, takže to je ino to. Co first name? No, je to určitě nějaký text, že jo? Takže ino to nepřipadá v úvahu. Máte tady varchar, krátký text. Dá se předpokládat, že first name bude nějaký dlouhý text, že bychom dali typ text, ne, dáme varchar. Tak a teď on záleží, first name, kolik bychom tam dali nějaký omezení, jo? Tak dáme třeba, nevím, plácnu 50. No, někdo by dal jako třeba víc, někdo by dal míň, protože že to prostě bude delší než 50, to asi ne. Takže OK, dobrý. Potom máme second name, no, tak to bude to samý, ne? Že jo, to je taky nějaký krátký text. Není to určitě nic, že by se tam měli něco extrémně dlouhýho. No a to takhle vemu. No a tady dáme třeba taky 50 plácnu, jo? Co bude age? No tak age je jasný integer, že jo. Vemu, skopíruju. Co tady?
tady máme dlouhý text, takže bacha na to, to určitě není integer, určitě to není varchar, protože varchar je pro krátký textík, jo, jako jsou jména, příjmení, takže máme určitě text, jo, takže tady já bych dal text a vidíte, nezadáváte délku, to znamená, tady nic zadávat nemusíme, jo, nemusíme se dohadovat, jak dlouhý to bude, super. A ještě tady máme Nebelvír, co myslíte, že bude Nebelvír, tak Nebelvír asi, protože se to jmenuje Nebelvír, Zmiozel, Havraspár a Mrzimor, že jo, jsou ty čtyři koleje z Harryho Pottera, no tak to není moc dlouhý text, ne? Takže můžeme to nějak omezit, jde to omezit? No jde, tak já si takhle dám varčar a nechám tam třeba zase těch 50. I když je to zbytečný, protože opravdu ty názvy nejsou tak dlouhý. Ale co když se to třeba v budoucnu přejmenuje, jo, tak zase museli bychom to měnit, necháme 50, jo, je to v pohodě. Tak, super. Takže doufám, že tady tomu bylo rozumět, že jsme přidali tyhle ty datové typy. Uvidíte hned v zápětí, že až budeme tu databázi a tu tabulku zakládat, že tohle to všechno tam skutečně budeme volit, tak to pro nás nebude neznámé. A potom je ještě důležitá věc, budeme tam zadávat takzvaný auto-increment. Co znamená auto-increment? Respektive já začnu tím, co to je primární klíč. To už jsme si řekli. To je ten klíč, podle kterého poznáváte ty jednotlivé objekty. V tomhle případě ty žáky. No a to je to IDčko, že jo? IDčko je, nebo bude nastavené jako takzvaný primární klíč. OK? Takže takhle nastavíme. No a ještě to IDčko označíme jako takzvaný auto-increment. Proč? Protože my to IDčko ve skutečnosti zadávat nebudeme. My jenom řekneme, prosím tě, první sloupeček v té tabulce je IDčko, zaškrtneme primární klíč, primary key, a tím říkáme, hele, budeme to rozeznávat tady podle toho IDčka, a ještě mu zapneme takzvaný auto-increment. To znamená, že on začne od jedničky a auto-increment, inkrementace znamená zvětšování o jedničku, takže on to začne 2, 3, 4, 5. A my to nemusíme zadávat. Jakmile přidám Harryho Pottera, tak se mu přisoudí jednička, jakmile zadám Hermionu, tak nemusím zadávat nic. Nemusím zadávat dvojku, dvojka se udělá sama. Jo? Dvojka. A to je ten auto-increment, on to automaticky zvedá o jedničku. No a tím primárním klíčem, jak jsem říkal, jenom řekneme, že tohle je ten hlavní klíč, jo, ten podle kterého to prostě budeme poznávat. Většinou to bývá IDčko. OK? A to je celý. Takže jestli jste tohleto pochopili, tak založení, vytvoření databáze a založení tabulky už bude hračka. Takže v následujícím videu se přesuneme tadyhle na localhost/phpMyAdmin. Mělo by vám to normálně takhle naběhnout, takže zkuste dát localhost/phpMyAdmin, pokud vám to naběhlo, tak super. A nezapomeňte, že musíte mít teda zaplít tohleto MySQL, si nechte zapnutý, no My Apache pochopitelně, tyhle ty dva. A mělo by vám to úplně bez problémů fungovat. A tady právě si ho za následující video klikneme na databáze, dáme se vytvořit novou, dáme tomu název Skola, jo, a tak dále, a tak dále. Jo? A uvidíte, že vlastně tam přeneseme jenom tyhle ty informace z téhleté tabulky. Takže tady vlastně všechno potřebný máme. Název, databáze, název tabulky, potom, co tam bude, jaký tam budou sloupečky a jakého jsou datového typu. Jo? A ještě nesmíme zapomenout, že IDčko má primární, tam někde zaškrtneme primární klíč a auto-increment, ale už budeme vědět, co to dělá, takže to nebude pro nás vůbec nic složitýho. Takže se uvidíme u následujícího videa.